Hele. Drahý doktore Svoncí. Tak to nic pro nás. Je ten doktor, co nám tak, nebo respektive co my mu tak lezem na nervy. Jak si to tu nějakým způsobem vyprosil. A my jsme ti, co to dostali, jakoby, aniž by o to prosili, taky na nás nasraný asi kvůli tomu. Ten s tím knírem je hrozně nesympatický, no. Přesně tak. Dobře, Riku, dobrou noc. No to jo, ale jako v červenci nevychází asi, že Imago. Kiki, ne, teď buď tichučko. Tak to tak nic. Máme prostě informace o doktorech, no. A tady ještě něco. Další. Proč tenhle výběr hry? Nioh nebo Dark Souls 2? Jak to myslíš, jako kterou z nich si mám vybrat? No za mě bych volila Nioh, protože Dark Souls 2, hlavně Scholar of the First Sin, mi bohužel zkazilo pohled na Dark Souls 2 a tak trošku na celou hru. Však to je jasné, Imago. Děkuji za hosta, Broku. Hele, nějaké vzácné druhy upírů. Jasně, že jako vzhledem k tomu, jak se o upírech všude hrozně píše a tak dále, všichni je nějakým způsobem trošku znají a mluví se o nich, tak je tu možnost, že existují neodkryté druhy upírů a ti můžou být úplně jinačí. Ekon. Jo, takhle. Tak, tady už se mluví o těch vlkodlacích. Teď víme, že už to není, teď víme, že to není pravda. Ale co zbytek? Tak, tady vyjmenovávají různé druhy. Nějaká lejtající ženská, cože? Počkej, bad-shaped woman, jako ženská s křídlama netopíra. Něco takového. Mají tu Batmanici, ty vole. Pak je to nějaká zmínka o Nimrodovi, což je nějaká mytická ta postava. Ohledně upířích lovců.
Nikdy se nemůže být jistý tím, co najdeme. Jasně. OK, to je zajímavá úvaha. Vlastně nemusíme být jediní, no. To je pravda. Tak já si jenom prozhlédnu to na... A půjdem. Papa. Nebo můžu s tebou něco probrat? Do you need something, Jonathan? Místo téhle? Pořád asi nechápu otázku pořádně. Dostreamujem 10 minut, cože? A potom dá host, nevadí, to nevadí. To je možná automaticky. Právě no. I have just a few questions. Mám pár otázek, tak se mě ptejte. Jistě. Ohledně bratrství. You mentioned something about a secret society. No, bratrstva, to je jedno. A brotherhood, if I recall. Could you elaborate? Certainly. I've been a member of the Brotherhood of St. Paul's Stole for several years. We are pledged to monitor and report vampire activity in England as impartial scientific tak doufám, že mě nenapráskáš, jako. A co já, no? Yet you don't fear me. And still you know the monster that lurks beneath the civilized surface. Však na tom nesejde. The Brotherhood has studied your kind for centuries. We believe you are as supernatural as a lion is to a gazelle. That explains your nightly wanderings about the docks and the questions you ask. I feel it wasn't mere coincidence that led us to that part of town. There was something as yet unseen that set those chain of events in motion. Since you seem quite the expert on vampires, what could you tell me about my condition? Co můžete říct o mně? As men of science, our first step is always to start with what we know. Forget the myths, the hackneyed scrawlings and the penny dreadfuls. They do not scratch the surface of the truth you now find yourself in. Takže může mě zničit slunce? The sun. The morning following my transformation. Its rays burned me. There was pain, smoke, and my skin blackened. You will find there is very little that can kill a vampire, my friend. You have been offered relative immortality. The sun will most certainly hurt you, leaving you weakened and damaged, but it will not destroy you. Nezničí mě to samozřejmě. Musím zabíjet. Must I take a life to live? You are a vampire. Musíme se krmit. And blood is the sole sustenance that can sustain your immortal frame. And only a living creature contains the nourishment you require. Dobře. Moc si mě nepotěšil. The man we pursued and slew in the canning factory, William Bishop, I believe, was he a vampire? He was a Skal, technically speaking. The debate rages as to their classification. Some think them as subspecies of vampire, others something else. Když už jsme u toho. Jak je Skal jakoby rozdílná? Just for clarity, what differences are there between myself and a Skal? Nebo Skal jako druhém, nevím teďka. A Skal is easier to eliminate, Jonathan. Aha, even if they remain formidable foes to the unprepared. No, tak to jsou ti zdivočelí. Vampires, rychleji se zabíjí. Vampires exist beyond the mortal realm. A s kam jako přišli, nebo co? How do Skals come into existence? The name means slave. The etymology may indicate that they are a lesser species of vampire. From what I know, vampires tend to despise them. Jo. Otroci. Since I'm the one working for you, what should I know about Pembroke Hospital? Well, for many years we have been the only medical facility in this part of town that people can rely on. Jasně. V téhle části města byli jediní, co léčili. As well as provide healthcare. Co ode mě očekáváte? What do you expect of me? What we need is hope. You were a Co soldier. potřebujeme je naděje. This is a war. This white coat's still a uniform. We fight to help the poor, the sick of the East End, the forgotten. Kde stojíme? Where do we stand today?
Jak But jsme to na be tom? honest, we cope on a day-to-day basis. The first wave of the Spanish flu last summer took us by surprise. We lack many of the basic necessities needed. Tak dík. We'll see each other again soon, Edgar. Edgare, co to bylo tam venku? Cukr? Jak to mohl být cukr, Edgare? Dobře. Můžeme jít dolů. Máme hodně expu, já bych si ráda dala level, ale já se bojím, že něco zase ukončím tím, takže si jdem dát level, kašlem na to. Tak. Rychlá regenerace, to se taky bude jako hodit, jo, kurňa, ale já jsem teď potřeboval něco s tou damage. Takže mě někdo neuvidí. Krvavá bariéra. Nechci, co jsou to ty sérumy, takže my je vezmeme. A nebo to jenom vyloženě jako... to je jenom množství, které můžu sebou nosit, aha. Tak dáme tu regeneraci, no. Dáme ještě ty hapka asi. Já si odskočím a zakryju papouška, takže za chvilku jsem zpátky. Máme ještě chvilku a pak to zabalíme, nebo sotovali zem. Však já můžu tady má kurňa fix, tak proč to nešlo první? No hop. Tady se ještě zastavíme, dobře. Děkuji. Paní? Good evening, nurse. I'm Dr. Jonathana Reida. Ty jsi sestra? Nejsi ty sester? Dr. Swansea has already told us about you, sir. I'm Nurse Gwyneth Brannigan. Welcome to the Pembroke Hospital. Vítám. It's a good thing I wasn't hoping to keep a low profile. All members of staff have already read about your new blood transfusion technique. Dr. Swansea made sure of that. I see. Well, I'm a little surprised, but I suppose I'll just have to deal with this unexpected notoriety. You must know, blood transfusions are Dr. Swansea's primary subject of research. He is convinced it is the future. A takhle vzniknul Bloodborne vlastně. Nějaký týpek Swansea se do toho motal, chtěl dělat experimenty na transfuzi krve a takhle to pak dopadlo, no. How are things here? Not good, to say the least. We're struggling against an invisible enemy, more lethal than any bullet from a gun. It's hard, Doctor. Neviditelní nepřátelé? An invisible enemy. Quite a poetic term for a disease, Nějaký especially poetický from a nurse. termín. Sorry, Doctor. Pro nemoc. These last few weeks have been exhausting. Určitě. Could all do with a good Posledních rest. pár týdnů bylo vyčerpávajících. Do you think this hospital can survive the epidemic? We're all volunteers here, and we're trying to hold fast, but how do we beat an invisible killer? Some nurses have already resigned. Jasně, no. Je to zoufalá situace. I'm not familiar with all the Co staff. zaměstnanci? Perhaps you could help me. Brilliant professionals, most of them. Většina Dr. jsou Swansea has a gift geniální for profesionálové. recruiting talent. Most of them. Is there a problem I should know about, nurse? Jsou tady nějaké problémy, o kterých bych měl vědět? Is there anyone that stands out? Well, I have never met someone as dedicated as Dr. Tippett. He Doktor should be a Tippett, standard z for toho us jsme ještě all nepotkali, here. ne? Nebo jo? If To mi jenom only nic he were neříká. younger.
Why should his age be a problem? I guess it's fair to say he's always A nebo je to pushing ten, co himself tam to the dělal tu limits. pitvu, možná po He druhé. just doesn't know when to stop and get some Uvidíme. rest. Jo, to je on. Že... Vykecejte to. Pardon. To není asi dobrá odpověď, takže to dělat I'm not nebudem. familiar with all the staff yet. Perhaps you No, počkej, to už It nám would- teďka říkal. No. Ne, to nebudu z ní páčit. Goodbye, Takhle. nurse. Ne, počkej, Call ještě me if osobní you need věci. assistance. Ještě osobní věci. Good evening, Nurse Děkuju. Brennan. Good evening. Personal. Jo, jeho selhání. Tell me what Dr. Tippett did. I know his mistake Děkuju. caused a patient's death. If I had not covered up his error, Dr. Tippett would have been fired from this hospital. I could not let that happen. You can't allow your emotions to dictate your conduct. Nemůžete do toho motat svoje concerning emoce, patients, přesně Nurse Brennan. tak, když jsou Look ohrožení around you, Dr. pacienti. Reid. Do you really think we can afford to lose a brilliant practitioner like Dr. Tippett in our situation? No, ještě jsme ho nepotkali, zkusíme ho vyspovídat potom. I can't rozumím say tomu. I approve of what you did. But as a field surgeon, I know that some Dobře, Imago, situations měj si pěkně, require you to dobrou bend the noc. rules. I'm not proud of what I've done, but to contain the epidemic must be our priority, so we can't afford to lose Dr. Tippett. Dobře, Goodbye, nurse. Call me if Bohem. you need assistance. když tak se mě zavolej. Sestři. Se zdalo, že to předtím vylutovat nešlo, já jsem to možná přehlídla. Tak, pohovoříme tu, na čo se toto děje. Flu took my dear wife, Emily. I take comfort knowing we'll soon be together again. Chřipka mu vzala ženu. That's no way to talk. You're in good hands here. And To je we'll be ta up naše again soon čičina? enough. Co není naše zatím? Bude naše. Uvidíme. Now do me a kindness and get some sleep. I'll be back round later. Odpočiňte si. Your words are kind, the blessings of an angel. No. You're the sweet, sweet lady of mercy. Anděl, nevím. Good evening, Dr. Reid. Zelenooká It's a pleasure to see you again. zrzečka, tyjo. You seem surprised. Dr. Swansea has brought me up to speed concerning your recent appointment to Pembroke Hospital. You're a the lady who saved me that To nemůžeš říkat, vole, before nahlas. vanishing into thin air. I remember you from the pub with Dr. Swansea. Indeed. Jistě. Allow me to introduce myself Nechte mě se formally this představit time. formálně. My name is Lady Ashbury. Lady Ashbury. I remember you well, Pamatuju si vás in spite dobře. of the brevity of our encounter. Rád vás vidím. Apologies. You've taken me by surprise. I'm very happy to see you. 133, pěkné číslo. The pleasure is mine, Doctor. Potěšení je na mé I hope straně, you're more doktore. disposed to answer my questions now. You must have countless questions, but our rather urgent matter first. Rozumím. Swansea has explained. My cover, if you prefer, has been compromised. Jsem tu, abych vám pomohl. Tím se asi pokračuje, co? Takže Have any of zkusíme the věci bokem. patients given you trouble? Pěkně, kuře, These pěkně. poor souls have so little left to live for. I do my best to ease their pain. Věřím. The world would be a better Věřím vám. place if it were cared for by women like you. You make me blush. I am simply a necessary evil. No jistě. Pardon my boldness, your ladyship, but I have questions concerning this condition we share. As a newborn, your hunger for answers is rivaled only by your thirst for blood. But the questions need wait. Jasně. Otázky musí scientist. počkat. Jsem My vědec. trade is in the deciphering of mysteries, and I need information to Potřebuji feed my informace. mind. Abych I will gladly answer every question you have, but nakrmil first, svou prove yourself mysl, capable of nebo jak to resolving my říct. predicament without eating the culprit. Informace chce, tak.
Jsem to, bych vám Dr. pomohl. Swansea has commissioned me to be your agent in this matter. You could start by explaining what's amiss. These past insufferable weeks, I've been the victim of extortion. I've made a first payment, but the black. Ještě jsem to asi vůbec nerozebírala, ale jakože chválila jsem velice soundtrack. Potom zasazení a grafické pojetí, protože to je prostě, to se mi trefilo do vkusu. Lidi nadávají na animace, že jsou odfláklé, to není úplně pro mě jakože nejdůležitější věc, takže já si to buď nevšímám, nebo mi prostě ty animace vyhovujou. A zatím je to zajímavé, je to velice zajímavé, ukecenost mi vůbec nevadí. Ta akční stránka je taky v pohodě, nevím, zatím jsem nenašla nic, co by mi vyloženě vadilo. Možná pár jako nedodělků v ovládání na myši a klávesnici, jde vidět, že to je dělané hlavně na ovladač, no, ale nevadí. Co chcete? What are your expectations? Co ode mě očekáváte? Je to dobré, fakt je to zatím dobré. appointed surgeon of this hospital, you are in an excellent position to ask innocent questions and deftly learn the identity of my blackmailer. Aha, ona má nějakého vyděrače. To je nějaký jiný náš kondicionér. Who would Na be so vlasech. foolish as to threaten you? Ve stejné A kondici. kindred spirit. Even if it were the case, and I highly doubt No it, jasně, no, tomu a rozumím. vampire Jo, would jo, have jo. asked for something more valuable than money. My suspicions lean toward a patient or their family. Oni teda říkali, že některé ty obličeje jsou vytažené z jiných her a že to jde jako poznat, ale nějak nevím, hele. Proč si to nevyřešíte sama? Ne, no, pokračujte. Every detail is essential. Spolu cucál, to je ono. My embarrassment in this matter is eclipsed only by my shame at having put the hospital at risk. The threat from our anonymous scoundrel is clear. A list of dates. My visits coinciding with the dates Datum of suspicious nějakých patient schůzek death asi. due to massive blood loss. Jo, jo. Ona chce z toho vyčíst, kdy to tak, anebo kdo to tak mohl být v tu dobu. Postarám se o to. Je to pravda, postarám se o to. Nebudem se tady, si to pravda, to je blbý. Do you know where I should Děkuju. start? If that was the case, I'd settle the matter myself. You could talk to our local gossip, Harriet Jones. Nějaké Not a pin keci drops tady. here without her hearing Harriet about it. Jonesová. I'll meet that woman now. Jo, My life, jdem za ní. as others know, is in your hands, Dr. Reid. I'm sure of your discretion. Jasně, není but I do problém, fear your vycucáme ji. powers of persuasion will be put to the test. Nechceš se podělit, teda já bych se podělila. When this is resolved, Asi I'll be nechce. your obligé. Jo. I'll answer all questions in regards of your condition. Zodpoví nám všechny otázky, super. Tak to děkuju, madam, děkuju, jdem na to. Co se mi to označilo na té mapě za skrucí písek? Custom mark. Jo, tak. What the fuck? Jo, to máme ty skrýše různé. Dobře. Moje. Všechno moje, děkuji. Taky. Ještě něco někde? Je tu moc těch krabiček. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? Našel jsem vaši peněženku. Zkusíme. I have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I Ne. retrieved your wallet with all the money and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin color? that Ježíš, bothers co s ním furt je, musí furt řípat. Mě to úplně uprdele, jakou máte barvu pleti a To remind podobně. you to keep your mouth shut. Maria. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reid. Kill him. Hele, 40 šilinků.
Teď se na to budeme ptát. Jasně. What's going on between you and Nurse Hawkins? Pippa's tired. Je unavená ze všech těch Tired of sraček. all those corpses piling up. She's as depressed as I am. Má stejnou depresi jako já. During the war, I witnessed a few couples just like you come together in difficult circumstances. It can be very damaging. Maybe you're right. But we support each other. And that's all that Že matters. to může nadělat hodně škody takové vztahy. Můžou vás oba vyhodit. You do realize you could both get fired. Hospital staff are not meant to have intimate relationships with one another. Come on, Dr. Reid. Do you know how many rules are broken in this hospital every day just to keep it To je running? jasné, no. There's nothing wrong with what we're doing. Já vím, že ne. Have you heard of any underhand dealings going on in this hospital? There are a lot of secrets round here. I'm not surprised someone tried to make money from them. What kind of secrets? I'm not in the gossip business, Dr. Reid. If you want to know more, you better talk to Harriet Jones. S Harriet Jonesovou budeme mluvit. Dobře, není problém. Why do you have such a mediocre reputation among your colleagues, Milton? Fuck them. Srhat na Nobody ně. knows the horrors I've seen since working here. This city was sick long before the epidemic, Dr. Reid. I know Bohužel s it's kamerou a nemůžu difficult hýbat, pokud task, nehraju na but ovladači. correct Zítra me to if zkusíme I'm třeba na wrong. tom Is ovladači. this not the job you are paid Dobře, to do? čajíčku. I've seen babies left to die while their brothers were properly fed. Underage girls and boys sold to all manner of perverts. I'm sorry, I don't know what to say. Yeah, exactly. We lack words. So excuse me if I don't look on the bright V side pohodě, of life. v pohodě. To je zatím Goodbye, všechno. Milton. S Bohem, Miltone, seš celkem sympatický, když na mě zahlížíš. Nejseš jedinej. Ale moje. Time has lost its effect on me. But the suffering continues. Mám s ním hovořit, tak jo. Nejde. Čajíčku, akorát si se zvrátil, akorát si byl bosem a akorát si zabil spoustu lidí, včetně Good mě. evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Až doctor. se stihl zúčastnit a přežít. Rich, Tomu vibrant říkám blood. teda něco. Ohledně nějakého vydírání tady mezi stěnami, slyšela jsi něco? Have you heard of any blackmailing going on within these walls? Jo. I have no time for mortal games. My secrets are beyond their comprehension, Dr. Reid. Ty vlasy má zvláštně udělané. Tell me, Thelma, why do you feel so attached to Mr. No ale IQ teda moc Why him? nevyřešil. Taky si I'm not změřím. sure, Doctor. I think we have a bond of some sort. We've both suffered so much. Oba jsme velice trpěli. Ono to myslí upřímně Find it normálně. interesting. Aha, promiň čajíčku, tak máš to IQ u mě. A ty jsi na tom taky dobře, hele. Chceš ho změnit ve vampíra, Do you plan to make him a vampire too? Of course not. How could I inflict my curse on anybody else? Hele, ta to bere I'm dobře. not that cruel, Doctor. Ale akorát není upírka, no, tak to je tak problém. Jste na tom romanticky nějak jako to? Would you say you and Ne? Mr. Elwood are romantically involved? No. No, Thomas is a delicate soul. Even though he disguises it. Prostě jsou jenom But I am kámoši. not the woman Je ve he is. friendzonu, no nic. No, for I am a vampire, Doctor. Tak čau. I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. Ziglere. Vás stačí do babetištětem. Připutám vás k radiátoru a zamrskám vás. Můžu s tebou hovořit? Co ta tam mává, vole, těma rukama? Evening, Dr. Reid. Nějaké tady klepy? Have you heard rumors of underhand dealings in the hospital? If you want to know what's going on here, you better talk to Miss Jones. She knows everything, especially what she shouldn't. Dobře, to je všechno. Goodbye for now, Mr. Elwood. Díky, Elwoode, vole. Aspoň si to obočí nemaluj, když už nic. Já vím, promiň, si dělám srandu. S tebou asi nic nového neproberem, co? Hello again, Dr. Reid.
Goodbye, Mr. Má bolesti chudák. We'll talk again later. Já mu chci pomoct nějak. Hele, otvoreno. Tak se jdem na to mrknout. Safo. Teď tak mají lidi tyho náladu na něco takového. Tak se ukaž, paní, co ty seš zač. What is this? Co je to, kdo seš? Who are you? Get out of my room. Vypadni z mého There's no pokoje. need for alarm, madam. I'm Dr. Reid. Jsem doktor Reid. Nový ten. Dr. Reid, you say? Jak se I don't jmenuje? want some bumbling intern. Where's Dr. Swanson? Co operuje? Ten. Já to není, to asi nespomínám, ty vole, teďka. Pardon, já jsem tak unavená, že nevím. Prostě. Chirurg, to je to slovo. Prosím, uklidněte se. Shut up. Please calm down, madam. I assure you that I am highly qualified. Ty mi I'm just vytočíš back ještě from víc war asi, duty. hele. How brave. Threatening an old defenseless woman. You know how long I've been a patient here? You've picked the wrong fight. I'm Harriet Jones. No to já vím. Jones. Jo, tato zrovna. Indeed. I've been meaning to have a chat with you. Tak tu zrovna You know what goes potřebujeme. on here better than any other patient, I gather. Oh, better than any patient, nurse or doctor. I've seen so many vile undertakings. I heard Okay. there have been some despicable goings on. Was there a case of blackmail? Je to snad nějaký případ Blackmail? vydírání? Wait. Cože? You're investigating Vy something. něco vyšetřujete? This isn't a social call. One of those incompetent cunts slit a poor sod's vein. OK. Máte ráda klepy? If I didn't know better, Miss Jones, I'd be inclined to say you enjoy this type of idle gossip. God's honest truth, Doctor. It's just the way it is here. Most of these bitches would let you freeze to death before getting čůza. you a blanket. A jste vy ten vyděrač? You seem to know more about the goings on here than anyone else. Beware, Miss Jones, in case suspicion should fall on you. That's it. Blame the old and infirm. I see those little bitches' greedy little eyes. Just waiting for me to pop off they are. OK. I assure you, madam, this is not an investigation into a possible medical error. Debauchery, then? Nurses Crane, Hawkins, Brannigans, whores, all of them. They can't keep their legs shut. I've seen them scratching. Nemám všechny za hrozné šlapky. Well, if you have irrefutable proof, I'll not have the staff behaving in such a manner here. This is your business, Doctor, not mine. But I swear one of the nurses is cavorting with some man on hospital hours. Thank you for your time, Miss Jones. You've given me something to go on. See you on the next round. To je dobrá čůza, tyjo. Já bych ji ráda zabila. Ale nemůžu s otevřenými dveřmi. Ty zavři. Tak nic. Máme všechno jinak? Asi jo. The patients and staff might know something. I'll start my investigation with them. Dobře. Hele, dopis. Ohledně používání toho česneku a těch dřevěných kůlů. Drazí bratři. Česnek vás nikdy neochrání před těmihle kreaturama. Je jedno, jak je čerstvý, jak je silný a jak moc smrdí. Je naprosto nepoužitelný jako obrana. Dobře. Takže prostě jo, noste si česnek, ukazujte ho, věšejte ho a říkejte stínům,
Jo, že se nebojíte. Ale jestli hledáte nějakou ochranu proti nadpřirozenu, tak byste měli hledat daleko hlouběji. V zapomenutých tajemstvích okultních tradic a podobně. Fresh plants, čerstvě květiny je můžou ublížit? Jo, takhle. Jejich tělo nemůže vystát přítomnost nějakých botanických elementů, nevím, jak to pořádně formulovat. Aha. Viděl něco z růží a ano, jednoduchá růže. A bylo to proti Ekonovi použito, dobře. Takže kytky, to je zajímavé. Nebo rostliny obecně. Pipi. Nemel. Pantem, vole. Jaké psaníčko? Tak, jdem projít opět nemocnici, což je asi pro spoustu lidí hrozná nuda, ale já si chci opravdu všechny ty rozhovory poslechnout. Vybrat věci a ještě jsme ani neprošli ty horní patra. Ahoj, ty hovado. I'm quite busy right now, Dr. Reid. Jsem zaneprázdněn. Tak co, nějaké tady vydíráníčko? Have you heard about any blackmail going on in this hospital? Blackmail? Nonsense. Nesmysl. Tell me, Waverley, what do you think of Dr. Strickland's enthusiasm for his experimental research? Strickland is playing with his patients' lives for pride and glory. Aha. Now that, sir, hrál si se svými pacienty. Are you thinking about something in particular? Harvey Fiddick needs delicate surgery. I believe we should stick to the usual procedure. But my young colleague obviously disagrees. Jasně. Takže on si myslí, že ten Fiddick, nebo jak se jmenuje, idiot, Pepík mu budeme říkat, ten, co porušil údajně nějaké tam věci ohledně operace, tak on si myslí, že tenhle by to neporušil, ale že to si nemyslí jeho mladí kolegové. Oslepuje vás vaše rivalita. Proč si přejete vést tuto operaci? Why do you wish to lead this surgery? I strongly believe that Mr. Fiddick should not be butchered to test an unproven procedure. Věřím v váš ten. Všechno je to o úhlu pohledu, no. Budem říkat, že věříme jeho úsudku. I really hope you're right about this, Dr. Opravdu doufám, že v tom máte pravdu. I'm trusting your judgment on this. I'm not the kind of man who runs away from his responsibilities, Dr. Reid. Jasně, že on neuteče před svou. There is no need for you to be looking over my shoulder. Co znamená, jak se to řekne česky? Před svou zodpovědností. And are you not afraid that your rivalry with Strickland may be blinding you? Rivalry? I guess you could call it that. But I will never be childish enough to let my personal feelings affect my judgment. Něco nového tady ještě? Ne. Thank you for your time. Díky. We'll talk later. Běž si dělat svoje věci. Tak, promluvíme tady zase s Braylounem. Good evening, Dr. Strickland. And good evening to you, Dr. Reid. Can I be of any help? Ten jakýsi přátelský. Have you heard any talk Co ten tady přicouval? On slyšel If you're running some official inquiry, you had better question the patients. They know more than the staff, especially old Miss Jones. Tell me, Thoreau, what's the real cause of your dislike for Dr. Ackroyd? He refuses to admit that Je your hned vedle blood tebe, jo, tak transfusion trošku technique stíž hlas. is the only way to save Mr. Fiddick. I'm convinced we must use it. What Dr. Ackroyd really said is that you lack the skill to perform this operation efficiently. Is there anything you have to say about this? It's a false conceit. Dr. Ackroyd secretly envies your reputation. His jealousy blinds him. I'm not the real target here. No jo, tak věř, že to je slovo proti slovu. Goodbye, Dr. Strickland. Bohužel.
Chlapče. Ani jednomu z vás nevěřím. Tak, koukám, že to nepřibyl nějaký dopis a krabička. Ne. Co ty s tou rukou, prosím tě? Good evening, Mr. Fiddick. Good evening. Have you heard talk of any blackmail here at the hospital? No, nothing. Proč cítíte vinný, nebo no, ohledně vašeho zranění? Tell me about your injury, Harvey. Why do you feel so guilty about it? My wife died because of me. Kvůli mě zemřela má žena. Everything because I've been careless enough to hurt myself. What an arsehole. Kvůli vám? Pak jste si ublížil. Zeptáme se, kvůli vám zemřela? How could your job be responsible for your wife's death? I was working a double. She went out to bring me a hot meal and got caught in a German bomb raid. You can't hold yourself responsible for your injury, Mr. Fiddick. Unless you tried to hurt yourself. Of course I didn't hurt myself. Jasně, že jsem se neublížil. Ale nemůžu pracovat, dokud nebudu mít v pohodě ruku. Jasně. Promiň. Dobře. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you Pohem later. Fiddiku. No, dobře. Je zase který? To je ten Brejloun zase? Mám ve vás bordel, pánové, trošku, no. Je vás tu moc. Na místě nezůstanou, furt někam utíkají, ty tady máš furt matku, že? No ta je teda strašná. Řekneš mi něco nového? Good evening, Mr. I'm okay. Jsem okay. Have you heard rumors about blackmail in this hospital? No. Ne. How painful. Ne, tak nic nového. Tell me about yourself, Mr. Goswick. I don't want to talk, Doctor. Nechce mluvit prostě. Nechce mluvit, zabít ho. But don't hesitate. Ještě zkusíme tu jeho matku, která si nemá něco nového. Ona hned vstala, ne, a přišla k nám, to snad není normální. Ty musíš všechno slyšet, že, paní Klobouková? Have you heard rumors of blackmail going on in this hospital? Dr. Reid, are you trying to take advantage of me? Of course not, Mrs. Goswick. I'm just curious. Well, go be curious somewhere else, please. Goodbye, Mrs. Goswick. Dík za info. Trhni si nohou. No, hledáme sestru. Ještě koukám. Dobře. Nic nového. Nejsou tu peníze. Budem pěkná zlatokopka, tyjo, po tomhle. Hele, tady je. Good evening, sir. Starouš. So it is true. The famous Dr. Reid has joined us. Ano. I can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? Známe se? Actually, yes. Jo. We met once before. Jednou jsme se potkali na univerzitě v New Yorku. Aha. Dr. Tippett, yes, I remember. I was assisting Professor Tippett a já se ho pletu s Fiddickem na ten bordel. He had nothing but praise for you. Ne, praise the sun. He was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. Jo, to by se zdivil, jak já tu krev dokážu zpracovat. Jaká je tady situace? What is the Pembroke Hospital situation? And please, speak freely. This hospital is not exactly the best of London. Není úplně nejlepší v Londýně. I'm used to working in a better environment. Je to všude stejné. It's not exactly the best situation in London either. I can't have expected this hospital to be prepared for what was to come. Don't be misled by appearances, Dr. Reid.
This hospital does not lack talented people. It just lacks hope. Dobře, řekněte mi o ostatních zaměstnancích. What can you tell me about the staff in the hospital? Some are really good and others jsou opravdu dobří, not so good. a někteří nejsou tak dobří. During this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character. Musíme se soustředit na to pozitivní. Tell me more about cherished people then. Nurse Brannigan is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. A clever and cheerful woman. You really seem to admire her skills. I'll go even further. If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Any opinion about the manager? Dobře, dobrou noc, Ziegleré, měj se I pěkně. don't always agree Děkuju. with Dr. Swansea's reserve, but I must admit he does all he can to keep this facility running during this crisis. Ah yes, the burden of command. I was fed up with this concept while serving as a medical officer. Don't get me wrong. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office now and again. Vypadáte vyčerpaně, nebo jste vyčerpaný? You're exhausting yourself, Corcoran. Maybe you should think about preserving your strength. No. We must keep on healing all those poor souls. Nezoufalý. We are the last rampart. Zoufalý, zažraný, chce prostě pomoct co nejvíc. Once more unto the breach. Sestra se bojí, že zkusíme. Nurse Brannigan is worried about you, Doctor. She should not have told you that. I will have a word with her. You don't have to blame her for her honesty. I'm not that kind of man, my dear Jonathan. Actually, Nurse Brannigan's opinion is the only one I may listen to. Have you heard of any underhand dealings going on in this hospital? I have no time for such triviality, my dear colleague. Jasně. We're here to save lives. Přesně tak. A kdyby takový měli přístup všichni, bylo by to ideální. Corcoran, I want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? Jak zemřel pan Connor? He was my patient. Byl to můj He pacient. died because of my mistake. Umřel kvůli mé chyby. That's the blunt truth. To je pravda. Kdo byl? Who was this patient? I don't know. Nevím. Some sick man from the docks, maybe a fisherman. I had no time to talk with him. No one claimed a body. Proč se nepřestal s praxí? Why not stop practicing? Are you mad? Zbláznil jste se? Zabil jsem muže. It won't happen again. I have saved so many lives since then. Zachránil jsem tolik životů. What was the nature of the mistake? It was a twofold error. My diagnosis was wrong. Spletl and si the diagnózu administered dosage was too strong. a dal moc velkou dávku. Takže předávkoval lékama. I will cover for you, Dr. Tibbets, by keeping what happened to Mr. Connor to Dobře, myself. nebudeme to na něho práskat, necháme si to pro sebe. Nevím, co na to říct. I can't exactly force you to become my accomplice. You didn't force me. This is my decision to make. To je mé rozhodnutí, I přesně believe tak. you're still of use to the hospital, considering the No, on situation. vypadá slušně jako. A uvědomuje si všechno a říká všechno upřímně a tak. Ten je dobrý. No, on mi dal odměnu za to finanční. Goodbye, Dr. S Bohem, pane Tippets. Tippets! Tak, skřínečka se nám It's locked. Aha, to je zamčená. Shit. Nevadí. Tak, ven ještě nechce mít do Bloodbornu. Jdem se mrknout, co tady ještě všude je. Potřebuji mluvit s tou sestrou, já nevím, jestli ona je tady dole nebo nahoře. Klid, jo. Má chudák bolesti. No jo, to já jdu. Na tenhle úkol nechci ještě. Ten si necháme na zítra. Tak jdem nahoru v tom případě. Spousta věcí.
It's locked, all right. Zamčeno, jasně. Počkej, co to tam? Nic. No jíst, máme toho víc než dost, jo. K Svencímu potřebujeme jít, zkusíme ho vyspovídat. Ohledně zdejších klepů. Ten by mohl něco vědět. Do you need something, Jonathan? Potřebujete něco, Jonathane? Ohledně vydírače? The matter of Lady Ashbury's blackmailer. Oh, I know too much about this matter already. I'm confident in trusting the interests and reputation of both the hospital and Our Lady into your able hands. Nejseš ty na kluky? Ne, že by to bylo divný. I have met Lady Ashbury. She's a fascinating woman, wouldn't you agree? Opravdu se jí snažíte pomoct. Je důvodem, že jste mě nabral? Is she the true reason you recruited me? To work on her condition and addiction for blood. A part of me is thinking I've been played. Lady Ashbury is a cherished friend of mine. I would not betray her secrets without her consent. Come to the rescue of a damsel in distress. I ask nothing more. Dobře, dobře. The matter. Oh, I know. Tam nejde k tomu I have víc. met Lady. She's a fascinating woman. Is she? Lady A tady taky ne. Tak čau. We'll see each other. Nazdar. Prej, že nemají místo. Tady ještě mají takového místa pro pacienty, nevyužitého, sakra. Ne, já vím, oni prostě nemají zásoby, opravdu. Tahle jsou operační záležitosti. Ty vole, takového lupu. Všechno je to moje. To je moje. To je opravdu moje. Tak, zkusíme ještě kouknout o to patro, víš, kde jsme vůbec jako nebyli. Hele, krabička. Aha, tam se asi nedost... Aha. Škoda. Tak jo, jdem si dát levelik. Nebo počkej, tady jsou ještě schody. To taky nikam nevede. Dobře. Kudy? Tudy. Nečekám, kde mi sem někdo vletí tím oknem, nějaký jiný upír, krucipísek. Tak, dáme si levelik. On má úplně takové krvavé oči. Krucipísek. To se mi nelíbí. On začíná mít žízeň, chudák, no. Možná, nevím. Co jsme to krucinál chtěli? Přímě nevím. Můžu to vylepšit? Vylepší. Aha, 13 nemám. Haha. Tak nic, tak tohle ne, staminku. A zbytek budeme šetřit teda, dobře. Dobře. Tak jo, zítra budeme pokračovat. Fakt mě to jako chytlo. Je to dobré.
je to fakt hodně o rozhovorech, což opravdu věřím, že teď nevím, jestli se to uložil, že to spoustě lidem vadí a nudí je to a prostě je to na ně už moc, ale to se nedá nic dělat. Mně to takhle celkem vyhovuje. Já si ráda odpočinu od akce, která tam občas je, takže tak. Tak jo, mějte se pěkně, já vám děkuji za pozornost, uvidíme se zítra snad s troškou větší energie.